Ahoj, já vás vítám u druhého videa z Minecraftu, jmenuji se Šprýmař.cz a můžeme jít na to. Takže, jaký novinky? Mám víc uhlí, ne o moc, ale něco tam je novýho. Pak železo. A ještě jsem tady udělal další nové věci, ale to vám ukážu hned. Jinak jsem level 15, jsem teda těžil všude možně, tamto jsem vytěžil, tady ještě tyhle taky. A tady jsem si vykopal už takhle, jsem si to předkopal jsem si to tady. Tady budu mít takovej něco jako baráček, možná se tomu tak dá říct. Zatím tady bude jenom taková díra ve zdi, ale, takže my teďka budeme potřebovat hodně kamene. Což znamená, že musíme jít těžit co? Uhlí. Ne kamen, ale uhlí taky. Aby jsme ho mohli vypíct, protože to bude z toho, z těch. No já tomu říkám kamenných cihel. Takže z kamenných cihel, ještě si dám do mikrofon. Doufám teda, že jsem slyšet, protože jestli ne, tak to je fakt bomba. Já se ještě kouknu, jestli vůbec jsem slyšet a hnedka jsem zpátky. Tak jsem zpátky, zvuk jde, je to v pohodě, takže můžeme mít něco dělat. Ještě si tady udělám železný meč, protože se bojím bubáků. Je vedle mě takový retardovaný, kámo. Ale to asi ho všímat nebudu. No, tak ještě sekírku. Já, hunger. A co to bylo? Nebo, no vlastně jo, potřebujeme teďka dřevo, takže si jdem pro to dřevo. Udělám si železnou, protože železa máme dost. Tak. Aj. Jaj. A ona asi bude noc, tak se vyspínkáme. Kouknu se pod postel, jestli tam nemám bubáka. Dobrý to je. Takže budu moci jít spínkat. Ještě se dožeru. No i když tohle se mě nechce dožírat tím masem. Vemem jabko, to je v pohodě. Tak. Jináč, prej jsem šel do té jeskyně a tak najednou tam proti mně šlo 6 zombíků. Tak jsem si říkal, jestli tam nemají zombíci to. Spawner a nebylo, ale šli tam jenom sami ty zelený smrdí. Klasika, ahoj! A my můžeme jít na to, koukneme jak dobrý. Takže my si půjdeme nakopat to dřevo a uděláme si něco jako zahrádku. Ještě si tady něco nastavím na počítači, to vy neuvidíte. Dobrý, tak. Tady ticho. Já nevím, o čem mám povědat, jako v těchto prvních dílech celkem není o čem povědat, takže je to takový nudnější. Jaj. Ještě nějaký tohle břízový. A jináč teda lajkujte, odbírejte, komentujte, to říkám vždycky. A vždycky to tak bude platit. Když se vám video nelíbilo, dejte dislike, aspoň budu vědět, jak na tom jsem. A tak. Takže tohle si natěžím. Ještě tady jeden strom vemu. A co? Ani nejsme daleko od baráku. Jsem myslel, že budeme daleko, jsme celkem kousek šli. Au. Když tak pište do komentářů, co byste chtěli jako další let's play, co bych měl rozjet, ale nebude to teď hned, bude to tak nevím za měsíc, ale pište to zatím do komentářů, já bych vám mohl vyhovět. Tak. Ty vole, ty jsi hovorem, no. Kámoš tady není vůbec, ne, nikdo tady není. Tak. Zahrádku
Ta by mohla být zatím provizorní někde. Asi tamhle. Já bych to nechtěl u vody, já bych to chtěl si postavit jako svojí. Takže my si tady uděláme tohle odkopu. Ještě tady vemu zbytek dřeva a ještě tady bylo tak. A už jsem se zase seknul v kostičce, dobrý. Se nějak často sekám v kostičce. A hlavně musím udělat správný, abych neudělal žebřík místo toho. Dobrý. To už je zase noc, bude? Ne. Já nevím. Asi už tady nemám hulit. Tady uděláme takový východ a tady, tudy se půjde, počkej, to ještě vykopu. Tak. A ježiš, prdele, dobrý. Tady si udělám tu branku. Banku. A tady to teda ještě budu muset odstranit. A dáme to třeba sem. Tak. No to je jedno, stejně tady máme stromů dost. Takže branka tam je. Ještě uděláme jednu. Vlastně, teď. Je. Sekirko, raď se, dobrý. Tak. Tady se půjde do té zahrádky. Tak, to tady ještě budeme muset. Než se dožeru. Tak a teď tady uděláme takovou zahrádku. Počkat, já si to ještě musím namyslet. Tudy, tady, tady, tam tudy má. Proč beru hlínu, když tady všude hlína je? Tak dobře, no. Tady bude cestička, tu uděláme třeba ze dřeva. Tak, děláme to trochu větší, ať to stojí za to. Cestička, no, to vyplním dřevem už rovnou. Cestička, co bude tady? Tady bude to a tady bude voda. Tady bude to a tady bude cestička. Hezky nám to vyjde, tak. Ještě tady vykopu tohle pod tím. A tohle, protože tady cestička bude taky. Jaj. Oh, bože. Já to trotlím, ale já bych to teda mohl posunout, aby ta cestička byla hezky tady. Aby byla tady ta cestička tady hezká. Protože tady bude fakt pěkná, tady jo. A tu hlínu ještě jsem si ji vzal, protože ji tady použiju. Teď ani nevím, jestli u sebe mám vůbec nějaký semínka, ale trávy je tady dost. Takže to pokopem a něco z toho určitě padne. No, dobrý. Kolik? 4 to stačí zatím do začátku. Ale co já to tady dělám? Teď já stejně tady to budu mít z dřeva. A jsem zapomněl, že tady mám půlnoční jezírko. To jsou zvuky. Už by taky mohli v tom Minecraftu udělat, že by byly tyhle ty ploty taky víc barevný. Více barevný, ne víc. Protože více barevný to znamená, že by měli víc, že by jeden ten měl víc barev. By byl třeba trojbarevný. A víc barevný to by bylo... Ne hovno, více barevných to by bylo... No, radši to nechám. Bych taky mohl rozebírat až do zítřka, že jo. Jo, já se trefil. Upgrade. Tak, dobře. Toho moc nebude, ale tak. Budíš. 8, to by nám mohlo stačit už pro začátek a tady to teda doplním. Ty krávo, jo, ty jsi vlastně ovce, co? Taky jsem jí mohl ostříhat nebo si ji tady nechat a pak jí rozmnožit, by z ní třeba padlo vajíčko, víte, nikdy nevíte. Tak, 12 to vyjde sice na 2, ale nám stačí už jen jeden plůtek. Tak, tady ho dáme takhle. Ještě tady vykopu
Tohle je teda zatím náš provizorní baráček, pak budeme bydlet tam dole. Tady dáme dvířka. Tak, něco jsem ještě chtěl teďka, jo, už vím, vodu. Tak. Zajdem si pro vodu, i když tady široko daleko nikde žádná voda není, že jo? Au. A já to neřeším, že se zabijím, mě to dohýluje. No problémo. Tak, bucket of water. Počkej, hovno. Jo? Water, bucket of water. Cože? Ten kámoš je fakt ujetej. Ani hovno. Tak a nevadí, no, tak jsem se teleportoval. Někdo má ender perly, někdo má jumpy. Taky umím. Jo. O, nevychytal, vychytal. Vím, ne. Jsem žádný kůň. Jo, motičku. A bude stačit dřevina. Tak. Jupi, máme prdele, máme motičku. Máme nový quest. Jež to je zvuk divný. Bohužel kámože neslyší. Takže tady na rohy všude dáme pochodně. Ej. Pochodní nemáme moc ani. Uhlí moc nemáme. Jo, ještě tady mám 7 semínek. Dobrý. Snad tomu bude stačit takovýhle světlo, a jestli ne. Tyjo, takový obří okolo toho, ne, taková pidi zahrádka. Dobře, nebudu to nějak řešit. Máme tady držbu. Máme tady 2 staky stoneu. Do příštího dílu to ještě udělám hodně, toho udělám. A pak si to tam dostavíme a už asi nám přichází noc. Držbu. A to jsem neříkal kámoši, jo. To bylo z jednoho takového, z jedné takové parodie, ale nevím, jestli jste to viděli nebo ne, ale to už je vaše smůla. Si přemýšlím, že budu mluvit jak Mac Citron, až to moc nestihnu říct v tom videu. Takže teď půjdeme ven, jo, tady zavřeme dveře, tak půjdeme sem, koukneme se na tu zahrádku, koukneme, co tady máme, takže jdeme dál. Jo, teď si koukneme ven, anebo půjdeme spát radši, aby jsme se vyspali, aby nás nezabili ty monstra, takže já se jich jako hodně bojím, teď si koukneme pod postýlku, teď ještě není noc, dobrý, už je noc, takže napíšem ahoj, ahoj ne, ahoj, potřebuji napsat smajlík, a tak jsem to nestihl, tady máme truhlu, tady máme pec, tady máme furt nejsi, jo. Ne, tak takhle by to asi nešlo, ale do prdele, no, takhle by to šlo, ale to, Teda co jsem chtěl. Něco jsem chtěl, jo, pak tady to nebude úplně takhle přírodní a do prdele. A teď mi to ubralo víc. Ale tady bych to chtěl takhle, jakoby tady takhle udělat a to samý i tady stejně. Tohle by se ještě nějak skopalo. Hej, kráva, teda to je ovce. Je to nějaká kráva? Není, nevadí. Prostě by se takhle skopalo, tady by byly dveře, tady by byl taky barák, nahoru by se mohlo jít. A tak, prostě už to mám naplánovaný, tak mě to nekažte. Jsem ukecenej, no. Já jsem takový, povaha moje. Povaha má ukecenej debil, co nemá mozek. No, mozek možná něco tam bude, nějaká ta slitina železa. Já nevím, co budeme dělat teďka, už mám všechno hotový, ne? Jo, ještě sugarcane, máme tady někde sugar? Nemáme. Sugar. Tváří se jak sugar, ne, tváří se tvrdě jak sugar. Počkej. Chtělo by to víc specí, takže jdeme udělat trochu víc specí, ale ne moc. Z toho asi moc specí nebude, co jen 8, ach jo, teda 7, no. Jo, to je ta moje matematika, do prdele! Kam to zdávám? A nechci být sprostej. Já vím, já jsem ještě nic prostého neřekl, jo, ale...
A umístíme to ty vole. Já už ten Minecraft fakt hrát neumím, že jo? Jaj, kam jsem se to zase prokopal? Hele, prosím tě, ty držu. Nevadí, máme to trochu 3D. Vemem půlku toho, vemem půlku toho a půlku toho a dáme to sem. Tak, a to by nám mohlo stačit. Tak, ještě si tady vemu uhlíčko, to bude stačit tak 8 a plus takhle. A dám si to sem. Omlouvám se vám, někdo mě volá. Ve mě to rouší. Já se odpojím ze Skypeu, radši. To bude zvuk dobrý. Kuže, jo, tohle jsem chtěl. Nevím, mám si udělat boty, chest, nebo čestku, hovno čestku, chestplate. Nebo helmu, anebo boty. Uděláme si tohle. Tohle to je cokoliv. Obarvíme to. Nádherná to barva. Nemáme tady ještě oktopuse. Miluji oktopuse. To je moc plochý na ně. Tak červený kytky. Hele, tam nebudou oktopusové. Jdu je zabit. Hele, červená kytka, uděláme si to nějaký vyblitý brnění. Ne, další trhlina, ne, prosím. No, tak to ale prozkoumám za to, ale když to není trhlina, ale prozkoumám to za kamerou. Takže já tu kameru otočím, jo. Počkej, ale nechci nikde žádný jako hluboko. Tak, up. Hele, sugar, ten seru. Oktopus. A vidím hovno. Oktopus. Mám barvivo. Jedem nahoru. Stihnu to. Jsem pro. Tudy má. Je vidět můj baráček odsud. Já vůbec nevím, jak dlouho natáčím, ale asi to za chvíli ukončím, protože... Nebo co? Co to vznikne za blitku? Oranžový, co z mod to? Zelený. Tyjo, to jsou všechno takový vyblitý barvy. A tak já to risknu, dám oranžový a co vznikne ještě s modrou, ne? A když přidám žlutou, tak vznikne takový vyblitý a když přidám červenou, tak vznikne ještě takovýhle a když přidám tu a když přidám ještě jednu, tak vznikne to. A to se mně líbí, to je takový. Yeah, I'm sexy and I know it. Hele, ale ještě zabiju nějaký krávy. Já jsem debil, ty vole. Já jsem si teďka vzpomněl, že jsem tu kůži vlastně šetřil na to, na knížky. Oh my bimbas. Vlnu tu nechám. Ale jdu na ty krávy. Ale tak snad tady je dost kráv, tak to ještě pak našetříme. Ty vole, já mám hnedka vedle kousek od baráku takový trhliny, ne, já si jich nevšimnu. Jo, to je ta moje zhulená orientace. Ty vole, ten meč je silný. Přemýšlím, že si udělám kovárnu a přejmenu si ho. Pojď mi na hopa. Kunda. Hej, ona možná má sestra doma notebook, co kdybychom hráli pak na notebooku? Mě nezabije, prosím tě, ona si taky ode mě půjčuje. Jo, ale to by byl dobrý nápad, s kámošem budeme hrát na notebooku. A natočíme to. Jo, to je dobrý nápad, to bychom mohli. Nebo, záleží jak chcete. Padla nám nějaká kůže? Mám jich 9. Takže my si můžeme udělat tohle a ještě tohle. A budem sexy. Nebo jen já. Tak a teď co si mám udělat, červený boty nebo helmu? Helma bude hezčí červená, boty žlutý. Tak ty vypadají sexy. Vypadám jak nějaký teplášek. Jak ten Yuki section, vole.
s ním hraju dárka a on mě pak řekne, že je teplo už, že to zjistil nedávno. Jo, já myslel, že mě ťukne. Tak, máme tady další tohle, tamto, ať to je cokoliv. Hodíme dovnitř to a já slyším pavouka, že by byla noc. No nicméně teda, jak jsem říkal, pro tento díl to ukončíme, tak se mějte. Haha.